je to tak, půjdu za svým cílem. Hejtr jsou jen zmrdy, který potřebuju mít. Myslíte si, že před váma padnu na kolena, potom vám ukážu, co dovedu a přichází změna. A teď jsem tady já a se mnou moje lidi, dělám to jenom pro vás, chvalu nikdy neslyším. Tak ty většinou začal každý nový příběh, dřív či později, každý na to totiž jednou přijde, každý den se otáčím.